Dobrý den, dobrý den. Vítejte u zpráv ze světa superhrdinů. Jako první zprávu tu máme, že se Peter Parker alias Spider-Man rozešel s Mary Jane. Na místě rozchodu se našly bohužel jen zbytky pavučin. Zaslechli jsme ale velkou hádku a podařilo se nám jí kousek natočit. Konec, už mě to s tebou nebaví! Teď tady máme ale trochu radostnější zprávu. Batman začal chodit s Wonder Woman, takže jim přejeme, ať jim to klape. Ale bohužel žádné záběry ani fotky nemáme, takže se loučím a vracím slovo do redakce. Jako další zprávu tu máme velice překvapivou událost. Od zítra se na tomto superkanále bude vysílat vaření s Hulkem. Nyní se podíváme na menší ukázku. Vítám vás u vaření s Hulkem. Dnes si uvaříme super tyčinky. Takže začneme, že tady metličkou vmícháme těsto. A vy totiž nevidíte, jak to teď už leju. Teďkonc nevidíte, jak to leju do nádoby a vytvořím to, protože já mám super rychlé ruce a jsem super hrdina a jsou tady tyčinky. Krasně to povím. Takže to je jeden z mých receptů na tyčinky a vracím slovo do redakce. Následující zpráva je o Ironmanovi, který se přihlásil do Superstar. Přejeme mu hodně štěstí. Ať si jeho železným hlasem vyhraje. Teď už se přesuneme na jednu ukázku z jeho zkoušky. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. A poslední odhalení je, že... Kapitán Amerika holka! Děkujeme vám za pozornost a příjemný zbytek dne. Loučí se s vámi super kamarád.